on se tomu věnoval, těm smlouvám, a dobře to dopadalo, taky by se mu mohli slíbit nějakou odměnu. No to jo. To jsi mu řekl? To jsem mu neřekl. Řekneš mu to? Řeknu. To bude mít vyloženě radost. No, ať proto něco udělá, ne? Ano. Víš co, já to nechám na Agru, protože... To jak to, podívej, jak to v tom telefonu vypadá, že je daleko, tyjo. To znamená do hry, že on jede na prostředek. No. My jsme se kdysi učili počítat a podle mě jsme to počítali na přední kolo, nevím jestli levý nebo který. Víš o čem mluvím? O ty race. No to je Razer, no.